Dobrý den, přátelé! Je čtvrtek 21. července a je tu připraven další monitor. Ovšem i dnes se přidržíme zažitého schématu a podíváme se na toho, kdo má dnes svátek. Tím dnešním oslavencem je v první řadě Vítězlav. Je velmi potěšující, že dnešní oslavenec opět patří k těm, kteří nosí křestní jméno slovanského původu. Mužské křestní jméno Vítězslav se vykládá jako slavný vítěz a slavící vítězství či slavný svojí mocí. Sloveso vítati se může ze staroslovanštiny vykládat také jako sídlit či bydlit. Ženským protěžkem jména Vítěslav je Vítěslava. Jméno existuje také ve zkrácené podobě Vítězslav a novější verzí jména je Vítoslav. Významově příbuzná jsou jména Viktor a Viktorie. A když jsem řekl, že se jedná o slovanské jméno, tak musím přidat, že na Slovensku toto jméno používají ve verzi Vítězoslav a znají ho samozřejmě také rusové nebo srbochorvaté jako Vitoslav. Polskou mutací jména je Vitoslav s dvojitými V. Ještě dodám, že se jedná o šedesáté jméno v oblíbenosti u nás, nepěj používá, bez třiceti dvou, deset tisíc mužů. Kromě již dříve jmenovaných slaví dnes své jmeniny také Dalida, Oliver a Olivie. Zcela jistě se ke mně přidáte a všichni všem jmenovaným popřejeme vše nejlepší ke dnešním jmeninám. A když jsme u těch svátků, tak si představte, že dnes ve Spojených státech slaví Národní den zmrzliny. Inu američané, co dodat? A než přejdeme k historickému okénku, tak přidám dvě pranostiky pro dnešní den. Na svatého Praxeda mlha z rána k zemi usedá. A na proroka Daniele nalíje též do mandele a jsme u historického okénka. Roku 1380 uzavřel král Václav IV. v Paříži s francouzským králem Karlem V. smlouvu o vzájemné ochraně a pomoci. Roku 1432 velká povodeň v Praze pobořila Karlův most. V roce 1479 se v Olomouci král Vladislav Jagelonský setkal s Matyášem Korvínem a potvrdil tzv. Olomoucké smlouvy, které obnovovaly vnitřní mír v zemi. A v roce 1925 byl učitel biologie John Scopes v americkém státě Tennessee odsouzen za výuku o evoluci k pokutě 100 dolarů. A dále v roce 1940 prezident Edward Beneš v Londýně vydává první dekret z řady dekretů prezidenta republiky, později nesprávně, ovšem záměrně nesprávně, zvaných Benešovi dekrety. A ve světle toho, co se okolo nás děje, se teď ještě vrátím k roku 1718. 21. července toho roku byl mezi Rakouskem a Osmanskou říší podepsán Požarevatský mír, který po dvou letech ukončil Rakousko-Tureckou válku. Mír byl uzavřen na pahorku v blízkosti města Požarevace v Bělehradu a mírovou dohodu stvrdil turecký sultán Ahmed III. s rakouským císařem Karlem VI. a zástupci Benátské republiky. K tomu se sluší dodat, neb o této válce se toho u nás mnoho neví, že Turci v této dvouleté válce s Rakouskem prohráli. Evžen Savojský vtrhl do Banátu a osvobodil Bělehrad. Turci také ztratili Srem a drobné území v Bosně. Mírová smlouva reflektovala výsledek války. Územní ztráty po uzavření míru proto zaznamenala Osmanská říše, která ztratila Temešský Banát, západní část Valašska a na dalších 20 let i severní část dnešního Srbska. Srbsko bylo obnovené jako království v omezeném územním rozsahu. Benátská republika získala více vlivu na albánském pobřeží a na jonských ostrovech. Osmanské říši bylo garantováno území v oblasti dnešního Řecka, které získalo v bojích s Benátčany. No a to by bylo pro začátek všechno, jen si ještě dovolím poznamenat, že dnešní monitor díky skladbě dnešního programu bude o čtvrt hodinu delší. Tak doufám, že vám to vážení posluchači nebude proti mysli. Teď už monitor vyplouvá na svou dnešní cestu mediálními vodami. A začneme poněkud delším, ale za to zajímavějším komentářem ze zvědavce, který má titulek proč západní slované, chvála Bohu, nepatří na západ? Má ještě smysl se zabývat výroky a činy našich politiků? Jsem přesvědčen, že už je to zcela zbytečné. Všechny popřevratové vlády i politici byli více či méně loutky bez možnosti dělat nějakou vlastní politiku nezávisle na Evropské unii, Spojených státech a Británii. Ale do okamžiku, než nastoupila do úřadu tato současná lůza, všichni alespoň trochu předstírali určitou politickou etiku a kulturu a kradli a podváděli občany tak nějak, no řekněme elegantně. Současná stoka za velmi krátkou dobu už dokázala překročit všechny pomyslné červené čáry, které jsou už i tak v politice hodně za horizontem. Proč došlo k tak obrovskému úpadku a skoku? Nemohu se ubránit dojmu, že od těchto posledních voleb je Česká republika plně pod kontrolou aliance. Do takzvané vlády se podařilo nahnat to nejhorší, co se dalo v české kotlině najít. A teď jsou dvě možnosti. Buď tam nahnali stádo liberalistických vlastizrádců a kurev a nechali je dělat, co oni uznají za vhodné. Po představení je všechny seberou a pošlou na Kubu. Nebo, druhá možnost, vybrali skupinu druhořadých politických přísluhovačů, kteří měli tolik másla na hlavě, že jim hrozilo vězení, a dali jim možnost se částečně zachránit, když odehrají správně své role podle scénáře napsaného aliancí. Po představení jim poděkují a sníží jim tresty podle předvedených výkonů. Proč si to myslím? Myslím si to proto, že absurdita jejich výroků a činů je už tak do očí bíjící a čistá provokace, že nevěřím, že by to mohlo být přirozeně možné. Moje manželka s tím nesouhlasí a myslí si, že to možná je a je přesvědčena, že taková hovada opravdu mohou v reálném životě existovat. Brzy se dozvíme, kdo měl pravdu, ale já zkrátka nevěřím, že se samovolně v jednom malém bezvýznamném státečku dokáže pozbírat tak velká skupina zločinců, která páchá neuvěřitelné zrůdnosti jak na běžícím pásu, a to navíc koordinovaně a jednotně jako jeden muž. Je potřeba si uvědomit, že je to biologický odpad, který nemá ani inteligenci, ani potenciál takhle dokonale nasírat lidi 24 hodin denně a ještě se stoupající tendencí. Je to stejné jako s tím zelňačkou na východě. Lze si vůbec představit větší idiotismus v praxi? Vždyť on dělá všechno proto, aby to mělo Rusko co možná nejsnažší a nejjednodušší. Pomáhá geniálním způsobem odzbrojit celou Evropu, umožňuje každému šmejdovi z Evropy se totálně a nevratně znemožnit. A že u toho neustále šňupé Cox? No ani se nedivím, protože to musí být strašlivě stresující role. Říká se o něm, že je to třetí řadý komik, ale za tohle vystoupení si myslím zaslouží nějakého pořádného oskarsáče. Zkrátka rolej jsou nějak rozdané, někdo hraje grázla a někdo se. Stejně jako ve filmu ksichty určují, jestli jsi vhodný na grázla nebo spasitele. Takový Orbán je prototypem kladěse a tak hraje ochránce maďarského lidu a samozřejmě nasírá permanentně celou Evropskou unii, ta proti němu nic nepodnikne a nikomu to není divné. Francouzi jsou zřejmě ještě málo spruzení, tak se nechá teplý herec makaron ještě chvíli pařit v masce, aby se davy pořádně nabudili. No není to k smíchu. U nás je potřeba lidi neustále probouzet, protože ta situace je kolem mnohem žalostnější než v jakékoliv Africké republice. Přes 60 zapíchanců to je materiál, se kterým hned tak už něco nepohne. A tak musela nastoupit tato současná parta třetí řadých ochotníků a tím nejabsurdnějším způsobem mizernými maskami a ještě mizernějším herectvím dotáhnout představení až k oponě tak třeba jen udělat že poliského prasete poradce premiéra je skutečně scénaristicky mistrovský kousek. Nebo se úplně znemožnit na cestě do Kijeva vlakem. A ještě lepší úlet je, když Běloška jménem Černochová navštíví v Americe Černocha Lloyda Ostina, který předstírá, že je členem současné neexistující Bidenovy vlády a přitom je to Trumpův člověk. Takže odpověď na otázku, jestli má smysl zabývat se čímkoliv, co tato pseudovláda páchá a říká, s kým se potkává a kam jezdí, je ztráta času. Maximálně tak pro pobavení. Které zprávy jsou tedy důležité? Množství zpráv, které se na nás valí ze všech stran, nabírá na takové incenzitě, že už to prakticky není v lidských silách zvládat. Dříve mi stačila hodinka denně, nic mi neuteklo a jako politolog amatér jsem měl v podstatě jasno, na rozdíl od politologů profesionálů, kteří jsou na tom se svým politickým rozhledem asi tak stejně jako doktoři, kteří věří na nakažlivost virů, nebo učitelé, kteří si myslí, že jsou chytří. Když teď odjedu služebně na několik dní pryč, už není reálné zkus nikdy dohnat. Musel jsem si proto vytvořit systém, jak zachytit všechno důležité a nezbláznit se z toho. Události, které se teď odehrávají na celém světě v extrémní míře a jejich každým dnem víc a víc, požáry, zemětřesení v hloubce deseti kilometrů, povodně, krupobytí, kuriózní nehody, nalezené bomby z druhé světové války, Srážky vlaků, pády letadel a vrtulníků, tornáda, obecně podivné změny počasí, v dnešní době absurdní pozitivní testy na COVID, podivná úmrtí, odstupující politici a podobně, mě přivedly k tomu, že téměř všechny lze zařadit pouze do dvou kategorií. První kategorie jsou události vyvolané samotnou aliancí. Ty mohou vypadat různě. Může to být příkladně nějaká vojenská intervence, založení požáru, sejmutí nějakého poblitika nebo celeblitky, dosazení herce v masce, nahrazení politika klonem, náhlá změna něčí retoriky o 180 stupňů a podobně. Do médií se taková akce dostane snadno, protože liberální prestituti zprávu nevyhodnotí jako závadnou, a navíc má většinou někde zašifrovaný podpis Aliance stará známá čísla, písmena, žlutá barva, klíčová dírka, červený puntík nebo cokoliv podobného. Když vidím, jak evidentní a do očí býcí události se mohou objevit v mainstreamu, tak to vůbec není normální a současně to neprůstřelně dokazuje, že Aliance kontroluje v tuto chvíli už i většinu mediálního prostoru. Druhá kategorie. Jsou události, které neproběhnou přímo v režii aliance, ale je z nějakého důvodu aliancí dovoleno, aby se to stalo. Rozhodně jsou to vždy akce lokální, méně významné a svým dopadem představující minimální riziko. Tyto akce na sobě nemají přímo podpis aliance, takže tuto událost vykonal nebo vyvolal nějaký politik na svou vlastní pěst ze své vlastní debility a aktivity. Takový ten typický aktivní užitečný idiot. Ještě lépe řečeno, Aliance dovolila, aby byl ještě tento bezvýznamný podčlověk vůbec ve své funkci, aby měl alespoň ještě nějaké pravomoci a tudíž, aby měl možnosti a prostředky nějakou akci vůbec zrealizovat. Události tohoto typu slouží současně ke kompromitaci dotyčného a následně k nějaké restrikci nebo zhoršení podmínek života pro ovčany. Zabije se tím více much jednou ranou, protože tyto události naštvou nebo proberou z letargie pár dalších tisíc ovcí. Kromě těchto dvou kategorií se toho navíc ve větší politice už moc neodehrává. A když, tak jsou to spíš fejly nějakých zúčastněných hráčů z výše uvedených dvou bodů. A k tomu každodenní vaccidence. O neustále stoupající počet havárí a neštěstí se nepřetržitě starejí naši plně zapíchnutí spoluovčané. Vidím to nejen na videích z celého světa, ale i na našich silnicích dnes a denně. Geometrickou řadou stoupá idiocie, arogance a bezohlednost a vznikají situace, které by zkrátka před dvěma lety vzniknout ani nemohly. Jistě to potvrdí každý nezapíchnutý profesionální řidič. Týden od týdne je to horší, a rozhodně se tento trend bude stupňovat, dokud jim někdo nezatne tipec a nezakáže jezdit po silnici. Zprávy ze sanitek, které mám neustále k dispozici, to jen potvrzují. Za poslední rok se změnila skladba výjezdů rychlé záchranné služby, poměr úspěšných a neúspěšných resuscitací, změnil se věkový průměr, množství sebevražd, amputovaných nohou a podobně. Zkrátka fakt velký pruser. Těmto závěrům mě vede naprostá absurdita událostí, podezřelé souhry okolností, zašifrované vzkazy, nesmyslná prohlášení, pobuřující nařízení a vyhlášky a další geniální probouzecí taktiky. To, co se děje okolo nás, zkrátka nemůže být ani náhoda, ani přirozený politický vývoj. A proto jsem v naprostém klidu a jen s ostupem sleduji to šílené divadelní představení. Přestože mě to někdy už unavuje, nemám ve zvyku odcházet z divadla před koncem. A tak sedím, škubu si záděry a čekám na oponu. Bylo řečeno, že v rámci odhalení bude 34 satanistických budov a symbolů Deep State srovnáno se zemí. Včera, dne 6. července, ve čtyři hodiny východního času, 6 plus 7 plus čtyři rovná se 17 byl skolen symbol nového světového neřádu Gide Stones v Georgii. Symbolika padajících kostek domina už nemůže být zřetelnější. Aliance to mohla sundat nepochybně už dávno, ale nechávala si to evidentně nakonec. Velká Británie, symbol moci, kolonialismu a otroctví, Kořen všeho zla, hnízdo hadů a ještěrů, se právě otřásá v základech, protože aliance demontuje celou vládu. Uklízí se právě v nejvyšších patech světové politiky, což znamená, že jsme v naprostém finále posledního dějství největšího dramatu v dějinách a v oku tornáda pravdy. To teď stály vlasti jen Borískovi, ale odteď budou stát kde komu. Patříme na západ. Jeden politický výrok mi přesto přeze všechno leží už dlouho v žaludku. Je to výrok patříme na západ. A je jedno, jestli je uveden s tečkou, vykřičníkem nebo otazníkem. V zásadě se tím snaží všichni politici z listopadového puče otevřít Overtonovo okno a zasít do našeho národa semínko zla. Toto semínko nepochybně narazí u tisíců lidí na velmi úrodný hnůj v jejich neoliberalistických hlavách a začne pučet. Obávám se, že tento nesmysl může opravdu natropit obrovskou škodu na celých generacích, už i tak vymletých mobily, transgenderovou nechutnou a sliskou LGBT propagandou. Proto se musím alespoň tomuto jednomu debilnímu výroku neoliberálních fašistických politiků v tomto článku věnovat. Patříme na západ, ne na východ. Určitě si ještě všichni pamatujeme na poslední tragickou předvolební kampaň ODS, KDU ČSL a TOP 09, kde se toto heslo hojně objevovalo. Tohle heslo nevymyslela současná bezvláda, ale objevuje se čas od času u různých politiků, počínaje vlastizácem Havlem. Tak především je tento nesmysl potřeba trochu obšírněji rozebrat. Češi a Slováci patří mezi západní Slovany, máme slovanskou krev, náš jazyk patří mezi slovanské jazyky a celé kulturní dědictví našich předků je slovanské. Hotovo. Co tady chcete řešit? Tak to prostě je a jen idiot se to může snažit nějak spochybňovat, prostě na západ nepatříme, přestože o to všichni politici neustále usilují. Naštěstí už dlouho usilovat nebudou. Uděláme teď modifikaci tohoto nesmyslného výroku a najednou je z tohoto nesmyslu výrok pravdivý, až z toho mrazí. Patříme západu. Tak to je bohužel zásluha našich popřevratových politiků, kteří se již třicet let snaží vlézt co nejhlouběji do všech možných a smedlavých západních žití. Západu tedy patří úplně všechno, protože jsme si to nechali ukrást. Ukrást jsme si to nechali proto, že jsme dali moc do rukou největším zločincům, zrádcům a zlodějům a uvěřili jsme jim, že to s námi myslí dobře. Dobře nám tak! Co se skrývá pod pojmem západ, myslím tím západ s velkým Z. Především všudy přítomný materialismus, mravní rozklad, velmi zrádný a zákeřný liberalismus, rozbití základních pilířů slovanských hodnot, jako je rodina, rod, víra, čest, pravda, láska a tradice a podobně. Západ je jeden obrovský obludný podvod. Západ je parazitující struktura, která bude tak dlouho cizopasit na hostiteli, až ho zničí a tím následně zničí i sebe sama. Je to dlouhodobý pokus mimozemských entit, jak jednoduše zlikvidovat celé lidstvo na planetě Zemi bez velké námahy. Bohužel je nutno konstatovat, že tento pokus byl úspěšný a prokázal, že lidi mají tolik špatných vlastností, že sami přežít nedokáží. Pokus jim tedy v podstatě vyšel velmi dobře, a nebýt zásahu zvenčí, pomoc od mimozemských ras přátelských klidem a ochrana stability planety. Už bychom tedy nebyli a planetu bychom uvolnili nějakým odporným archontům, drakonijáncům, replitiánům a jiným hmyzím, hadím a dalším odpornostem. Západ popírá dualitu, popírá zákony vesmíru, popírá Boha. Pro západ je přirozené podvádět, lhát, zabíjet, zotročovat a vykořišťovat. Západ pokřivil všechno, čeho se dotkl, lásku zredukoval na sex, rodinu na volný obchodní model mezi dvěma úchylnými individui a z člověka udělal občana, což je jen synonymum pro novodobého otroka, který je na to mnohem hůř než všichni předchozí otroci, Protože na rozdíl od nich on neví, že je otrokem a tudíž se jen těžko může tomuto stavu postavit. Západ má za cíl plenit a parazitovat. U hlavním nepřítelem je vždy ten, kdo mu v tom chce bránit. Pro Západ je nepředstavitelně drze a arrogantní, že si Rusko dovoluje sedět na nepředstavitelném nerostném a dalším surovinovém bohatství své země a neumožní, aby se na tom mohl Západ pást a prodlouží tak svůj bídný život o několik desetiletí. Navíc Slovanské Rusko je poslední slovanská bašta, která je schopna nejen prohnil západu odhalit, pojmenovat jeho nemorálnost a zvrácenost, ale i celý ten jejich sadomasopedo dědo bordel porazit. Svět měl hodně na mále v roce 1991, kdy byl Sovětský svaz poslední záštita míru na světě rozložen na atomy tehdy jsme se měli opravdu bát. Tehdy jsme nadčas ztratili veškerou naději a jakoukoliv budoucnost. Ale ne, my pitomci jsme se nejen nebáli, ale my jsme té začínající zkáze i tleskali. Naivně jsme si mysleli, jaké světlé zítřky nás čekají, když konečně padla ta tolik nenáviděná železná opona. Že to byla ve skutečnosti ochranná opona, i jsme se hořce přesvědčili na vlastní kůži mnohem později. Někteří si to nehodlají připustit dodnes a vzájmu toho, aby nestratili svoji tvář, budou ten hnus raději oslavovat až do svého posledního dne, havlojí jedni retardovaní. Tohle všechno je ten západ. Západ znamená, že jsme převzali politickou lež jako normu a nazvali ji politická korektnost. Že je i písemná smlouva pouze cár papíru a že korupce je nový umělecký směr s největší dražební hodnotou. Po třiceti letech zde nezůstalkáme na kameni, nemáme nic, kromě holé řiti, jsme vydrancovaná levná montovna toho slavného západu, jsme rozvojová země s vlastizrádnou vládou, nemáme ani vlastní vodu. Pustili jsme si sem ten takzvaný západ a výsledky vidíme už všichni na vlastní oči. Jak ještě někdo může být vůbec tak drzý, že tvrdí, že to nevidí? Jak může někdo vytisknout plakát s takovou kravinou, jako že patříme na západ? Jak to, že někdo okamžitě nehodí politika, který tenhle nesmysl vybleje z nejbližšího mostu? To jsme ale tupci. Dobře nám tak. Máme, co si zasloužíme. Stydím se za to, že jsem Čech. Když vidím, co dokázali v posledních týdnech holandští zemědělci, tak se stydím za tento náš přizdisráčský švejkův národ. Traktor v Holandsku normálně nabere na vidle policejní auto a hodí ho stranou. Policie střílí ostrými na farmáře, pouští na ně psy a mlátí je hlava nehlava. Sice je to samo o sobě k ničemu, protože jak už jsem mnohokrát napsal, bez aliance by nikdy lidi nemohli nad Deep State vyhrát, ale jde tady o něco jiného. Ti lidé se aspoň mohou na sebe podívat do zrcadla, že se dokázali zorganizovat, sjednotit, správně nasad a že než aby přihlíželi své vlastní likvidaci, tak se raději nechají zastřelit. Mají v sobě ještě tolik hrdosti, že se nehodlají podvolit státnímu nebo vládnímu teroru a postaví se té odporné policejní zvůli. A to se cení. Jestliže je ještě někdo tak zaostalý ignorant, že dokáže nenávidět Rusko a mít o Rusku v hlavě 100 plus 1 předsudků, tak by se měl začít zajímat o to, co je ve skutečnosti Rusko, jaké jsou skutečné hodnoty ruského lidu, v čem spočívá ta nezdolná ruská síla, kterou se mnoho set let snaží Západ porazit a vždy si na tom vyláme svoje skažené zuby. Kdo má v hlavě nenávist vůči všemu ruskému, tak mu sdělím jednohořské tajemství. Stal se z obětí zločinecké západní propagandy, zahodil si svůj vlastní mozek a nechal si do toho stejného prázdného místa naservírovat západní boušit. Podívejte se, jak dnes vypadají slavné západní metropole. Paříž by dnes už chtěl vidět jen bázen a do amerických velkoměst se může vypravit jen sebevrach. Nanetuje nespočet videí, jak vypadá kvetoucí západ v posledních okamžicích své neslavné existence. Úpadek, zmar, chaos, bída a smrt. Videí z východu tolik není a když jsou, musí se jen trochu víc hledat. Proč pak asi? Proto jsem si dovolil uvést jako příklad srovnání metra v New Yorku a v Moskvě. Kdo říká, že patří na západ, tak ať už tam konečně odtáhne a nikdy se nevrací, může se válet v metru s podobně smýšlejícími existencemi. My, západní slované, patříme na východ, patříme k rodině velkých a slavných slovanů a nikdo na tom nikdy nic nezmění. K tomu si jen krátce dovolím poznamenat. Poněkud dlouhé, poněkud více emotivní, leč dá se s tím v zásadě souhlasit s jedinou výjimkou. Já, na rozdíl od autora tohoto komentáře, se nestydím za to, že jsem Čech. Já se stydím za některé Čechy. A nyní si vezmeme kruce obchodní noviny Vzhled. Jak uzavřít nebe pro americké rakety? Elektrárny, rozvody vody, továrny, distribuční sítě, transformovny mohou být napadeny americkými raketami. Tak popisují zástupci Luhanské a Doněcké národní republiky možné cíle nových raket pro americké systémy HIMARS. Ukrajina brzy obdrží další střely delšího doletu pro vícenásobné odpalovací raketové systémy HIMARS oznámil to tajemník Rady národní bezpečnosti a obrany Ukrajiny Oleksij Danilov. Pokud jde o HIMARS, existuje určitá schoda, že jsme ji začali dostávat střely, které letí mnohem dále, než tomu bylo na začátku. Doufejme, že to, co potřebujeme z tohoto dosahu, se v blízké budoucnosti objeví na území naší země, Odpověděl Danilov na otázku, zda Kiev dostane munici s dostřelem až 300 km. Danilovovo prohlášení záhy okomentoval představitel lidových milicí Doněcka Eduard Basurin. Toto prohlášení bylo učiněno, což znamená, že mohu s jistotou říci, že tento typ zbraní je již na Ukrajině. Řekl s tím, že již byly nalezeny úlomky amerických raket s doletem 110 až 120 kilometrů. Pokud tedy nyní deklarují 150 až 180 a možná 300 kilometrů, pak již existují, řekl zástupce lidových milicí Doněcka. Jeho kolega, představitel lidových milicí Luhanské lidové republiky, podplukovník Andrej Maroch Kovaroval, že nebezpečí v týlu republik Donbasu a bývalého jihu Ukrajiny a Krymu se mnohonásobně zvýší, protože z těch bodů, které jsou nyní umístěny na Ukrajině, mohou skutečně udeřit na Krymský most. Elektrárny, rozvodny vody, továrny, distribuční sítě, transformovny mohou být zasaženy americkými raketami, řekl Maročko ve vysílání Public News Service. HIMARS raketami s doletem až 300 km jsou na Ukrajině už nějakou dobu, potvrzuje bývalý zástupce vrchního velitele ruského letectva pro společný systém protizdušné obrany, generálporučík Ajteš Bišev. Navíc už na nás střílejí z těchto systémů. A my se musíme před těmito nájezdy schovat. Generál zároveň pochybuje o reálnosti kievských hrozeb odpálením amerických raket na cíle na Krymu, Zejména na most přes Kerčský průliv. Pro případný úder na Krymský most těmito zařízeními se musí ozbrojené síly Ukrajiny nejprve přiblížit na požadovanou vzdálenost. Celé toto území je však již pod ruskou kontrolou, takže ukrajinské ozbrojené síly nemají předmostí k úderu na tento strategický objekt, řekl generál Listu Vzglěd. A v zásadě jsou ruské vícevrstevné systémy protizdušné obrany docela schopné se s těmito raketami vypořádat, zdůraznil. Buk s nimi může také bojovat. Tyto střely jsou přesně pro nás. Samozřejmě existují jednotlivé průlomy, ale to je normální praxe, řekl Bišev. Ředitel Muzea sil protizdušné obrany Jurij Knutov se domnívá, že Rusko nyní potřebuje vytvořit takové vícevrstevné systémy protizdušné obrany kolem nejdůležitějších objektů na osvobozených územích. Současně by měl mít systém jediný automatizovaný řídící systém, skládající se z komplexů různých typů akcí: dálkový S300, střední Buk M2, Buk M3. A blízký Pancier S nebo Tor M2, vyjmenoval expert v rozhovoru pro noviny Vzgrad. Díky takovému vícevrstvenému systému, jehož analog fungoval dobře v sovětských dobách, bude americká raketa nejprve sestřelena systémy dlouhého doletu. Pokud je pokus neúspěšný, je připojen komplex středního doletu nebo dosahu a poté komplex krátkého dosahu. Naposledy vznikly v Sýrii takové systémy s účinností až 90 pro zachycení izraelských raket, připomněl Knutov. Stále je však těžké posoudit, jak účinný bude takový systém proti raketám HIMARS MLRS s doletem až 300 km, protože se objevily zprávy, že tyto rakety mohou letět v kvazibalistické dráze, což komplikuje protivzdušnou obranu operace. Rusko má potenciál vytvořit takový mnohoverstevný systém na osvobozených územích. Jedinou otázkou je najít dostatečný počet protiraketových systémů a vybrat ty nejdůležitější objekty k pokrytí říká zdroj. Například Knutovs je jistý, že Antonovský most přes Dněpr, který byl již v úterý vystaven náletům, by měl být chráněn před raketami HIMARS. Pro spolehlivou obranu tohoto zařízení v případě masivního nepřátelského útoku budou zapotřebí nejméně čtyři systémy protivzdušné obrany. Podle Knutova je nutné sledovat pohyb instalací HIMARS a ničit je pomocí vysoce přesných zbraní, komplexu Iskander nebo raket vzduch země. Je třeba použít i jiné metody boje, je přesvědčen vojenský expert. Musíme se pokusit zachytit novou střelu a prostudovat ji a zjistit, jak ji lze ovlivnit pomocí elektronického boje, jaké algoritmy pro software našich systémů protizdušné obrany je třeba připravit. Modernizace softwaru ještě sovětských systémů protizdušné obrany jim umožňuje úspěšně pracovat na moderních cílech, zdůraznil Knutov. K tomu je nutné použít sabotážní a průzkumné skupiny za nepřátelskými liniemi. Je důležité využívat celou škálu opatření, schrnul odborník. Jak víte, M142 HIMARS je vývojem americké společnosti Lockheed Martin, což je jak vícenásobní raketový systém MLRS, tak operačně taktický raketový systém OTRK. Od roku 2005 je zařízení v provozu v armádě Spojených států amerických, jejich spojencům v NATO, Kanada, Polsko a Rumunsko a také je mají Emiráty, Jordánsko a Singapur. Pro HIMARS bylo vytvořeno více než 20 druhů munice, jejíž dostřel se může pohybovat od 30 do 80 km v režimu MLRS až po 300 km a výše jako OTRK. Můžete například nabít 6 projektilů jáže 227 anebo můžete nabít jednu balistickou střelu krátkého doletu ATAX, která teoreticky dostřelí na 300 km. Hodnotíme-li HIMARS jako nosič taktické střely, pak podle military review nemá smysl jej ani srovnávat s ruským Iskanderem, jelikož ATAX je ve všech ohledech horší, Kruhová pravděpodobná odchylka je vyšší 100 až 120 metrů, dolet je kratší, nelze nijak překonat systém protiraketové obrany nepřítele. Obecně platí, že Ataxn vyvinutý v 80. letech je nyní zastaralý. Ale podle publikace má Himars také výhody lehký odpalovač, hmotnost 11 tun, vysoká cestovní rychlost až 85 km za hodinu, dobrá autonomie až 480 km, vysoká mobilita vejde se do dopravního letadla a dobrý raketový set. HIMARS poměrně přesně zasahuje cíle na vzdálenost z 5 až 70 km. Stojí za zmínku, že americké úřady poté, co začátkem června oznámili dodávky HIMARS v Ukrajině, zdůraznili, že dodávají pouze granáty, nikoli rakety. Balík obsahuje vysoce mobilní dělostřelecké raketové systémy HIMARS a řízenou munici pro ně s dosahem až 70 kilometrů, řekl tehdy náměstek amerického ministra obrany Colin Kahl. Tento systém poskytne Ukrajině další přesnost při střelbě. Ukrajinci nás ujistili, že tento systém využijí pouze k obraným účelům. Už minulý týden však mluvčí hlavního zpravodajského oddělení Ukrajinského ministerstva obrany Vadim Skrybicky řekl, že Kiev by mohl k útoku na Krym použít americké rakety. Pokud se něco takového stane, pak pro všechny ukrajinské politiky přijde soudný den, poznamenal při této příležitosti Dmitrij Medvěděv, místo předseda Rady bezpečnosti Ruska. HIMARS je skutečně vysoce přesný systém, součást toho, čemu se říká průzkumný a úderný komplex, dodává vojenský expert Vladislav Šurigin. Je pravda, že podle jeho názoru nelze říci, že dostává označení cíle od vesmírné inteligence, satelit pomáhá upravit MLRS až v poslední fázi. Komplex rozpoznává základní pevné objekty, velitelství, sklady, letiště a rychle přenáší data, která vstupují do dělostřeleckého komplexu. Poté je střela odpálena a teprve v konečném úseku trajektorie, kdy je těsně v blízkosti cíle, se zapne naváděcí jednotka, která koriguje střelu pomocí satelitů a provádí se vysoce přesné navádění. Šurigin pochybuje, že Spojené státy dali Ukrajině rakety s doletem 300 km. Je to strašně drahá těžká střela, která se dá srovnat s naší točkou U nebo Iskanderem. Navíc to vyžaduje kontrolu již za letu a je téměř neuvěřitelné, že by to ukrajinské armádě bylo dovoleno, vysvětlil Šurigin. Kyjev už má podle všeho rakety HIMARS s doletem 140 km, ale Moskva zase říká, že nemá smysl posilovat protiraketovou obranu na osvobozených územích nebo v pohraničních oblastech Ruské federace. Už máme obranný systém, který sestřelí nejméně 80% cílů. To znamená jako stejný slavný izraelský Iron Dome. A stále je nemožné vytvořit absolutní protiraketovou obranu. Uvedl expert. A nyní ještě jednou tentýž zdroj. Evropa začala brát plyn těm nejslabším. Globalizace trhu s plynem má své důsledky. Nedostatek plynu zasáhl nejen Evropu, ale i další kouty planety, mnohem vzdálenější od Ruska. Došlo to tak daleko, že největší dodavatelé prostě odmítají plnit smlouvy a dodávat plyn zákazníkům. Které země byly postiženy nejvíce a jak to souvisí s dodávkami ruského plynu do Evropy? Rozvojové země od Indie po Brazílii často nemohou konkurovat evropským zemím v oblasti LNG za takové ceny asi 40 dolarů za milion britských tepelných jednotek BTU. Nebo asi 1500 dolarů za 1000 metrů krychlových. Proto jsou nuceni omezit dovoz LNG. Pakistán například požádal o doručení deseti zásilek po 140 tisících kubících v hodnotě více než 100 milionů dolarů za zásilku, které mají být doručeny od července do září. Nikdo však nereagoval. Tři předchozí tendry na LNG v posledních týdnech přilákali jednu nabídku za 40 dolarů, téměř 1500 dolarů za 1000 kubíků, což si země prostě nemůže dovolit. Od začátku roku do 19. června zrostl evropský dovoz LNG o 49 uvádí poradenská firma Wood McKenzie. Mezitím dovoz do Indie, Číny a Pakistánu ve stejném období poklesl o 5 až 21 Chudé země musí šetřit, například Bangladeš přes den přeruší elektřinu, Indie urychleně přechází zpět na uhlí a vlastní plyn. Odborníci tvrdí, že v některých případech byl náklad určený pro chudé země obrácen do Evropy. Pákistán a Bangladeš měli podepsané dlouhodobé smlouvy na dodávky LNG, ale bylo jim jednoduše řečeno, že je nesplní, pro dodavatele se ukázalo jako výhodnější zaplatit pokutu podle smlouvy s rozvojovými zeměmi, ale poslat náklad do Evropy, která zaplatí více. Proto musí Pákistán a Bangladeš objednávat plyn na futures trhu za současné obrovské ceny. I jsme svědky neokolonizace na trhu s plynem, řekl Igor Juškov, expert z finanční univerzity při vládě Ruské federace a Národního fondu pro energetickou bezpečnost. Pákistánští představitelé tvrdí, že nadále dostávají LNG pouze na základě dlouhodobé smlouvy s Katarem. Zatímco dvě evropské společnosti nedodali na základě dlouhodobých smluv. Jde o italskou energetickou společnost ENI, která od srpna loňského roku dluží pět zásilek, a obchodní dům Gunvor Group se sídlem v Ženevě, který od listopadu nedodal sedm zásilek. Cena podle těchto smluv byla více než třikrát nižší než dnes, tedy necelých 500 dolarů za tisíc kubíků. Evropa může tuto topnou sezónu sklouznout k plynovému darvinismu. Pokud nemůžete zaplatit, zůstanete bez elektřiny, říká Juškov. Je proto přesvědčen, že pokud letos v zimě dojde v Evropě ke kolapsu plynu, bude Brusel ze zákona vyžadovat, aby evropské společnosti, obchodníci a přepravci posílali veškeré objemy LNG do Evropy. Před deseti lety byl trh s plynem na rozdíl od trhu s ropou regionální – Byly tam tři spíše uzavřené trhy s plynem – Severní Amerika, Evropa a Asie, říká Juškov. Evropský trh se vyznačoval tím, že plyn dostával potrubím z Ruska a sousedních zemí, objemy dodávek byly určeny dlouhodobými smlouvami a ceny závisely na ceně ropy. Modré palivo bylo vázáno smlouvami a potrubím na konkrétního dodavatele a konkrétního kupujícího. Americká břidlicová revoluce a nové technologie však vedly ke vzniku terminálu na skapaněný zemní plyn a LNG, které bylo možné instalovat v kterékoliv zemi s přístupem k moři. V důsledku toho se LNG začal přepravovat tankery jako ropa. To umožňovalo přesun plynu po celém světě. Každým rokem se trh s plynem stává více a více globální a nyní to, co se děje v Evropě, nedostatek a neuměrné ceny plynu má silný dopad na další účastníky trhu v jiných částech planety. Evropa, která LNG terminály stavila, je dlouho fakticky nevyužívala. Terminály LNG v Evropě byly zatíženy pouze z 25 až 30 v období, kdy nebyl dostatek plynu. Pokud Evropané potřebovali získat další objemy plynu, kupovali ho od Ruska vzpomíná Juškov. O LNG se v té době na trzích nebojovalo. Evropa se však již dva roky potýká s nedostatkem plynu a tím začaly trpět i další odběratelé LNG. Proč se plyn v Evropě stal tak drahou a nedostatkovou komoditou? Za prvé partner vysvětluje, že obecně poptávka po plynu v posledních letech silně vzrostla a to po celém světě. Například v Číně roste poptávka po plynu dvouciferně. Za druhé, Evropa systematicky zavírala uhelné a jaderné elektrárny, což vedlo ke zvýšení výroby elektřiny z plynu. Za třetí, od 80. let 20. století vlastní evropská produkce plynu klesá. Za čtvrté, tempo růstu dodávek LNG se začalo snižovat. Klimatická politika zde mimo jiné zahrála krutý vtip. Ropné a plinárenské společnosti se jednoduše zalekly energetického přechodu, převládl názor, že investice do ropných a plinárenských projektů se nevyplatí a bude lepší investovat do obnovitelných zdrojů energie. V důsledku toho jsou stará ložiska vyčerpána a nejsou nahrazena novými vysvětluje expert z Národního fondu pro energetickou bezpečnost. Za páté Evropa začala fyzicky dostávat méně plynu z Ruska. Na jaře pět zemí odmítlo nakupovat ruský plyn v rámci nového platebního schématu za rubly. V létě se omezilo čerpání potrubím. Na ukrajinské trase funguje pouze jedna kompresorová stanice – Trasa přes Polsko do Německa přes Jamal Evropa je uzavřena kvůli polským sankcím a reakcí Kremlu. Konečně 60% snížení čerpání plynu přes Nord Stream 1 do Německa začalo rezonovat kvůli tomu, že Kanada nevrátila opravu turbíny Siemens pro kompresorovou stanici. V Německu se dokonce obávají, že 11. července Zastavený plynovod po plánovaných údržbových pracích se již nevrátí do provozu. A konečně, chyby a chybné výpočty Bruselu měly velký význam pro současné problémy. Dříve evropskému trhu dominovaly dlouhodobé smlouvy spojené s cenou ropy, což umožňovalo udržovat relativně nízké ceny plynu. Ale Evropané přešli na ceny vytvořené na spotových trzích, kde ceny neustále kolísají. Evropané očekávali, že na místě bude vždy přebytek nabídky a konkurence dodavatelů, takže ceny plynu zůstanou vždy nízké. Ukázalo se ale, že kupující musí o dodávku plynu soutěžit, což tlačí ceny nahoru. Nyní vidíme, že trhy s plynem jsou díky rozvoji segmentu LNG stále více propojeny. Uzavírá účastník rozhovoru. A tady se nabízí otázka: Jak pak to bude asi v rámci Evropy? Kdo první přijde na řadu? Komu pak asi jako prvnímu uzavřou v Evropě kohouty? A k tomu předchozímu je vhodné přidat následující a hned máme odpověď. Mám tu stránky michal Zapomeňte na plyn. Plyn nebude a o plyn se nikdo dělit nebude. Ožebrač koho můžeš je nové heslo rozhádané EU. Ještě ve čtvrtek minulý týden ujišťoval Petr Fiala všechny Čechy, že plynu bude dost a že se jednotlivé země EU o něj podělí. Včera večer se ukázalo, že je to všechno jinak. Jakmile komise EU oznámila společná úsporná opatření, která by snížila spotřebu plynu v jednotlivých zemích EU, vypukl skandál. Nejprve EU vyděsila polská ministrině pro klima Anna Moskva. Ta řekla komisaři EU, že Polsko je proti zavádění společných evropských regulačních mechanismů při spotřebě plynu a že si Polsko nenechá takto poškozovat svoji ekonomiku. Jinak řečeno, Polsko se o plyn dělit nebude. Evropská hádka o plyn už začala. K Aně Moskvě se okamžitě přidali Španělsko a Portugalsko, které nejsou závislé na ruském plynu a obě země oznámili Bruselu, ať na společné šetření plynu zapomene, oni se uskromňovat nebudou, protože by je to ekonomicky poškodilo. Komisařka pro energetiku Kadry Simpsonová už předtím rozuřeně napadla Orbána a Maďarsko, protože si dovolili odporovat Bruselu a oznámit, že se Maďarsko s nikým o svůj vlastní plyn a energii dělit nebude a nebude je povinně prodávat na evropském trhu tomu, kdo má nejvíc peněz, jak si představuje Brusel. Maďarsko má jako jediné ze zemí EU uzavřené s Ruskem dlouhodobé smlouvy na dodávku levného plynu. A ten teče jižním plynovodem z Ruska. Komisařka Simpsonová obvinila Maďarsko z podkopávání evropské solidarity a porušování evropského práva. Podle komisařky Simpsonové nejsou ekonomické důvody relevantní proto, aby Maďarsko omezovalo nákupy svého plynu ostatním zemím EU. A mezinárodní měnový fond včera večer oznámil, že Česko i Slovensko budou zasaženi v důsledku nedostatku plynu propadem ekonomiky o 6% a budou tak nejhůře zasaženými zeměmi v EU. Žádné omezování spotřeby plynu nepřipadá v úvahu, oznámili EU mocné lobistické skupiny chemického a sklářského průmyslu. Podle nich by omezení spotřeby plynu, jak včera oznámil Brusel, znamenalo přestat vyrábět chlor, a to by znamenalo, že by lidé v Evropě neměli žádnou pitnou vodu. Navíc oba svazy oznámili, že bruselský plán na okamžité šetření spotřeby plynu zavíráním průmyslových podniků by způsobil, že by došlo k poškození výrobních zařízení, protože ta se nesmí zastavit. Podle všech průmyslových skupin se na průmyslu nesmí s plynem šetřit, zbývá tedy šetřit na lidech. Šéf bavorských průmyslníků Klaus Josef Lutz, Včera oznámil, že potraviny budou kvůli nedostatku plynu neúnosně drahé a bude jich málo. Hlad sice do jara nebude, ale to neznamená, že budou k dispozici všechny potraviny v dostatečné množství. Zejména nabídka masa, mléka a síru bude ohrožena. Příští rok se tak navíc začne projevovat nedostatek hnojiv, která se nevyrobí pře zimu. Ještě 4. července tohoto roku. Český premiér Petr Fiala z bruselské tribuny hřímal. Ruský imperialismus způsobil mezinárodní škody a to nejen ve formě vojenské agrese. Využívá energii jako zbraní. Pokud chce být EU respektována, nemůže již být životně závislá na zemích, které přímo ohrožují její bezpečnost. Zbavit se naší závislosti na ruských dodávkách fosilních paliv bude prvním krokem k této nezávislosti. A tvrdil, že snížení nebo ukončení spotřeby fosilních paliv je hlavním úkolem všech zemí EU. Snížení emisí skleníkových plynů je pro tuto cestu zásadní a vele byl sílu a společné hodnoty spojené Evropy. Neuplynul ani týden a síla spojené Evropy a její hodnoty se projevily v plné síle ožebrač, koho můžeš, je hlavní myšlenka EU, jak napsalo samo politiko EU. A teď z jiného soudku. Necenzurovaná pravda. Německou bioložku, která prohlásila, že existují jen dvě pohlaví, musela před LGBT šílenci hlídat policie. Napadlo by vás někdy, že přijde doba, kdy můžete být pronásledováni jen za to, že veřejně vykřiknete, že existují jen dvě pohlaví? U nás to zatím snad ještě nehrozí, ale v pokrokových zemích, jako je sousední Německo, se můžete stát terčem nenávisti až takové, že vás musí hlídat policie. LGBTQI aktivisté jsou totiž poměrně násilní. Většinou jde o ty též jedince, kteří se združují v řadách Antify, která se v Německu dopustila nejednoho násilného útoku na názorové oponenty. Jenže právě proto, že je Antifa názorově vždy na straně systému, jsou její excesy dlouhodobě akceptovány. Skupina genderových aktivistů se nedávno zaměřila na bioložku, která veřejně prohlásila, že existují dvě pohlaví když to hodlala prokázat na přednášce na univerzitě, musela být akce zrušena, neboť prostor před univerzitou obsadili žvoucí genderoví aktivisté s jejich výhruškami. Další přednáška, která měla dokázat, že existují jen dvě pohlaví, již pro jistotu proběhla bez velké propagace a za přísných bezpečnostních podmínek. Doktoranka biologie Maria Louise Wolbrechtová si minulý čtvrtek vynahradila přednášku na Humboldtově univerzitě v Berlíně. Její vystoupení bylo původně zrušeno kvůli protestům genderové scény. Její comeback provázela vysoká bezpečnostní opatření. Bylo to skoro jako vstoupit do budovy soudu, kde probíhá velmi sledovaný proces. Zájem o akci byl velký. Přednáškový sál byl zaplněn do posledního místa. Účast však byla možná pouze po předchozí registraci. Prováděly se kontroly tašek a nebyly povoleny skleněné lahve. Zřejmě nejen četní zástupci tisku očekávali protesty genderových fanatiků. Před budovou na náměstí Hegelplatz stálo policejní hlídkové auto. Překvapivě však byl tentokrát klid. Ani jeden posluchač nezbudil podezření, že by se hlasitě bouřil proti vysvětlení bioložky. A její přednáška, jasně dokazující, že existují jen dvě pohlaví, pravděpodobně opět vyvolala senzaci mezi genderovými ideologi, podle její šmínění je pohlaví více než 100. Závěr Folprechtové byl, že v biologii neexistují žádná jiná pohlaví než mužské a ženské, respektive samec a samice. Kdo by si to byl pomyslel? Pro současné Německo je to zjištění velmi významné, Neboť v dnešní době to chce hodně odvahy něco podobného vyslovit. A protože zase začíná doba covidová, tak si dáme něco z této oblasti. A znovu z necenzurované pravdy. Nebylo by to poprvé, kdy je vakcína škodlivá. Fauci přiznává, že covid očkování selhalo. Fauci je jedním z těch, kdo za celým covidovým podvodem stáli. Od samého počátku byl úmysl jasný vyvolat paniku, zakázat jakoukoliv účinnou léčbu a poté lidem vnutit experimentální vakcínu. To je asi tak ve zkratce to, co se prokazatelně stalo. O těchto plánech a machinacích a přípravě i realizaci největšího podvodu v dějinách lidstva napsal synovec slavného JFK v knížce Skutečný Antony Fauci. Okolnosti, za níž byly mnohé vakcíny schváleny, jsou skandální. A to se týká i covidových vakcín v uvozovkách vakcín, které však ve skutečnosti žádnými vakcínami nejsou. Fauci ovlivňuje zdravotní politiku nejen Spojených států již 50 let a v posledních desetiletích mu v tom zdatně sekunduje Bill Gates. Právě díky jim doporučovaným a schvalovaným vakcínám zemřelo mnoho lidí, zejména dětí a po celém světě. Fauci tak lépe než kdokoliv jiný ví, kolik životů již experimentální vakcíny zničily a jistě tušil totéž i v době, kdy tlačil na schválení experimentálních genových injekcí proti covidu. Náhle se zdá, že hlavní americký virolog a propagátor vakcín Anthony Fauci obrací, pokud jde o účinnost a dříve negované vedlejší účinky vakcín proti COVID-19. Možná si je vědom toho, že důkazy o škodlivosti genových injekcí jsou již bez pochyby prokázány a lidí, kteří zjišťují, kde je pravda, po celém světě přibývá. V rozhovoru pro americkou televizní síť Fox News ve středu 13. července Fauci v současnosti zdravotní poradce Bílého domu mimo jiné připouští, že vakcína nechrání příliš dobře proti COVID-19 a je dokonce škodlivá. Fauci řekl. Jedna z věcí, které zdat víme jistě je, že vakcíny příliš neochrání před infekcí kvůli vysoké přenositelnosti tohoto viru. V jiném prohlášení zašel dokonce tak daleko, že vytvořil paralelu s dřívějšími neúspěšnými očkováními. Nebylo by to poprvé, kdy vakcína, která vypadala dobře z hlediska počáteční bezpečnosti, ve skutečnosti způsobila, že lidé na tom byli ještě hůř. o komentáře vyvolali na sociálních sítích vlnu pobouřených reakcí. Jeden tweet zněl asi takto: Fauči by měl být zatčen za zločiny proti lidskosti za prosazování vakcín experimentálních vakcín, které zabily mnoho lidí. K této zprávě je přiloženo video. A na závěr, tu mám portál Antivirus. Co s tím vším můžeme dělat? Nedělat nic není neutralita, ale souhlas se zločinem. Každý skutek se počítá. Při pozorování, jak jde všechno kolem nás do kytek, jak vláda rozdává naše prachy všem možným kriminálníkům od západu po východ, likviduje zbytky naší svobody a naše zdraví, jak všechny globalistické organizace utahují šrouby a s neochvějnou urputností se snaží chytit všechny do pasti totálního otroctví, si většina z těch, co ještě dokážou myslet, klade otázku, co já s tím můžu dělat. Odpovědi se uprostřed tohoto zoufalství nehledají tak úplně lehko, ale to neznamená, že žádné nejsou. Hned na začátku je ale třeba poznamenat, že tu neexistuje jedna správná cesta. Nejenže je situace na něco takového moc komplexní, ale taky každý člověk je jiný a potřebuje svoji vlastní individuální strategii, která je pro něj smysluplná. Viděl jsem spoustu lidí se k tomu vyjádřit různýma způsobama a nemůžu říct, že by někdo měl pravdu víc než někdo jiný. Takže rozhodně nemíním poskytnout nějakou konečnou všeobjímající odpověď, ale nabídnu určitou perspektivu a náměty k zamyšlení. Každý s tím může naložit podle svýho. Spousta lidí, když pozoruje ten očividně zrůdný a nesmyslný vývoj událostí, má občas tendenci upadat do depresí a zoufalství. To je normální a je to v podstatě známkou toho, že chápou, co se kolem nich děje. Ti, kterým nepřipadá, že je něco v nepořádku a měli by s tím něco dělat, toho evidentně moc nechápou. Když otevřu webový prohlížeč, abych se podíval, co je novýho, Někdy taky jen kroutím hlavou a ptám se sám sebe, jestli vůbec má něco smysl. Ale ono samozřejmě má, a to z mnoha důvodů. V první řadě bych poukázal na jednu důležitou skutečnost. Lidi jasně vidí, že jejich vliv na celkou situaci je obvykle minimální, až to může vypadat, často vypadat, že žádnej. Je třeba přijmout, že jedinec pravděpodobně nezvrátí něco, co ti nejmocnější dlouho plánovali a investovali do toho sumy, o jakých se normálním lidem ani nesní. Na druhou stranu by si měl člověk uvědomit, že nakonec nejde až tak o to, jestli se mu podařilo nějak změnit konečný výsledek v nějakým větším rozsahu, ale spíš o to, jak se k tomu postavil, co sám udělal a jak k čemu přispěl. Tohle je princip bezchybnosti bojovníka, který Don Juan tolikrát vysvětloval Castanédovi. Nezáleží na konečném výsledku. Záleží na tom, jestli člověk udělal, co v rámci svých možností mohl, nebo jestli vyplejtval většinu své energie na blbosti, jako třeba stěžováním si, že to nejde. Můžete se na to dívat z pohledu osobní odpovědnosti. Nikdo nemůže čekat, že třeba svrhnete špatnou vládu v totálně skorumpovaném systému nebo něco podobného, ale jestli jste vědomě podnikli nějaký kroky, které k tomu aspoň trošku směřují, nebo jste se na to vykašlali a řekli si, že s tím stejně nic neuděláte a ani jste nehnuli prstem, je to vaše volba a na té záleží. Pokud existuje něco jako karma, nebudete souzeni podle toho, jestli jste změnili celý svět k lepšímu, ale podle toho, jestli jste k tomu nějak směřovali. Když vidíte, že se kolem vás děje něco špatného, třeba nějaká nespravedlnost, je obrovský rozdíl mezi tím, že vstanete a řeknete: tohle je špatné, a tím, že držíte hubu a neděláte nic, protože si myslíte, že tím stejně nic nezměníte. Je jedno, jestli něco změníte nebo ne. Je to o tom, jak se k tomu jako lidská bytost postavíte. Každý skutek se počítá. Každý skutek má váhu, obzvlášť pro vás samotný. A z hlediska nějakého lidství a hodnot má o to větší váhu to, co uděláte, když jste v jasné menšině, než jestli se přidáte k většině nebo neuděláte nic. Přidat se k většině je jednoduchý, nevyžaduje to žádnou odvahu, žádný odhodlání, nic, co by z vás dělalo znatelně lepšího člověka. Pokud se ale s odhodláním postavíte proti většině, celkem jakýmkoliv způsobem, jaký si můžete dovolit, protože víte, že ta většina dělá něco špatně a páchá tím nějaké škody, a tomu chcete zabránit, má to ohromnou váhu. I kdyby to nakonec ničeho nedosáhlo, tak to má hodnotu pro vás samotný, dělá to z vás lepšího člověka, než když se zbaběle podřídíte většině, ale ono to ve skutečnosti má většinou větší pozitivní dopad, než vám v tu chvíli připadá možný. Celý odpor proti zlu se převážně skládá z malej, zdánlivě bezvýznamných činů odhodlaných jedinců, kteří odmítnou se nechat zastrašit a zlomit. Na druhou stranu, jelikož jde pomalu, ale jistě do tuhýho, tak je třeba taky pochopit, že nemá cenu to přehánět a vystavovat zbytečnému nebezpečí sebe a svý blízký něčím, čím se pravděpodobně ničeho zásadního nedosáhne. Někdy je možné třeba i nasadit svůj život, ale určitě ne vždycky a za každou cenu. Kdy je co třeba, musí každý posoudit sám podle svýho uvážení. Lidi, kteří o něčem takovým vůbec uvažujou, by to měli zvládnout. Co může člověk dělat konkrétně? V první řadě se pokud možno nepodílet na věcech, které směřují špatným směrem a napomáhají těm, kteří všem škodí. Nepodporujte systém, který vás zabíjí. To, co neděláte, je někdy stejně důležité jako to, co děláte. Všichni asi víme, že dnešní banky jsou nástrojem globalistů k ovládání celé společnosti a čím víc tam mají vašich peněz, tím víc toho můžou ovládat. Takže blbost tam nechávat všechny své peníze, jednak tím podporujete ten parazitický systém a jednak o to všechno můžete lehko přijít, jak nám nedávno názorně ukázal soudruh Trudo, žák jistýho švába. Pokud vidíte, kam směřuje například ten digitalizace a jak dopadneme, když to nikdo nezastaví, tak by měl být logický se na tom podílet co nejmíň a držet se míň z neužitelných metod, co to jde. Platit penězma a ne digitálníma číslíčkama, neobchodovat s těmi, kteří vyžadují tu digitální variantu a podobně. Většina lidí na to řekne, no jo, ale to prostě nejde. Na což já říkám, že to jsou keci a jde to. Nikdy v životě jsem neměl kreditní kartu. Dodnes nemám mobilní telefon ani žádný jiný. Televizí jsem vyhodil před 25 lety. Nikdy jsem neměl auto. Nenechávám svoje úspory v bance. Nepoužívám fašistické platformy jako Google, Facebook a podobné zrůdnosti. Nikdy jsem neměl účet na žádných sociálních médiích. Nic takového člověk nepotřebuje životu – pokud jsou takové věci používaní k tomu, aby nás ovládali, programovali a ohlupovali, tak dá rozum, že bude asi dobrý se jim vyhýbat. Chápu, že rodiny se třeba bez auta tak lehko neobejdou a auto zrovna problém není, ale rozhodně se dá odpoutat od systému víc, než většina lidí považuje za možný. Výmluva, že to nejde, je prostě chabá. Je to o tom, jestli je pro vás důležitější pohodlnost nebo to, co je správný. Bohužel, detivá většina lidí dává vždycky přednost pohodlnosti, i když jim to škodí. Fascinují mě lidi, kteří se mě ptají, jak můžeš žít bez telefonu. To se prostě nedá. Nechápu, co na tom nechápou. Žili jsme bez mobilů celou historii lidstva, kromě posledních asi 20 let. Většina z nás ještě pamatuje dobu, kdy mobily nebyly vůbec a pevnou linku měla možná půlka lidí. A taky to šlo. Jak to, že to najednou nejde? A lidi argumentují například tím, že potřebují být neustále v kontaktu s dětma. Co je tohle za pitomost? Za prvý, když oni byli děti, tak ty mobily neměli a to dětství přežili. Pravděpodobně s mnohem menší újmou na zdraví. Tak nevím, jestli mají všichni tak krátkou paměť nebo co. Za druhý, jakou mají ty děti samostatnost, když jsou na každém kroku v dosahu rodičů. A za třetí, kdo vůbec dá dítěti tuhle rakovinotvornou věc, aby jí mělo neustále u sebe, když víme, jak to škodí a že u dětí je ten efekt mnohonásobně silnější, je podle mě na hlavu. Cigarety by dětem nedali, ale mobil jo. Co je to za logiku? Ale pohodlnost je dneska jednou z nejvyšších hodnot, dokonce i vyšší než zdraví vlastních dětí. Bojovat proti systému určitě vyžaduje zřeknout se pár těch pohodlných věcí. Ona to není náhoda, že ty nejpohodlnější možnosti jsou ty nejhorší. Ten systém je tak pochopitelně nastavený schválně. Jak jinak by vás donutili používat to, co chtějí, abyste používali, než že z toho záměrně udělají tu nejpohodlnější možnost. A to ani nemusí být o moc pohodlnější než ty ostatní. Často lidi totiž jinou možnost neznají, a přitom by stačilo jen položit si otázku, jestli nějaká existuje. Asi nikdy nepochopím, proč lidi používají Fakebook a YouTube a denodenně si stěžují nebo se diví, že jim tam smazali nějaký příspěvek. To je to, od čeho to Google a Facebook jsou schromažďovat o vás co nejvíc informací a cenzurovat vaše příspěvky. Špehovat a cenzurovat by mohlo být jejich moto. Kdy to lidi pochopí? Přitom je tu spousta alternativ. Bitchat, Odyssey, Rumble, nic necenzurujou. Vyhledávačů je velká spousta. Fakebook je taková zrůdnost, že nechápu, proč to vůbec kdy kdo používal. Zřejmě proto, že jim někdo řekl, že by měli. Prostě tupost a pohodlnost. Dělám to, co všichni, a nepřemýšlím o tom. Většině lidí připadá, že na tom nějak nezáleží, jestli to používají. Nechápou, že tohle jsou nástroje systému, který mu umožňují bojovat proti nám s mnohem větší efektivitou. Když používáte Google k hledání informací o něčem důležitým, to, že vám filtrují výsledky, zatajují zdroje, který s jelitama nesouhlasej a vnucují vám ty nejprohanější tlampače systémové propagandy, je celkem zásadní. Lidi se pak pohybují ve fiktivním, omezeném světě jen těch schválených zdrojů informací. Schválených kým? No těma, co nám škodí na každém kroku. A čím více lidí to používá, tím líp ta manipulace funguje. Kromě toho všechny tyhle věci, které se k nám vetřou skrz naší pohodlnost od internetových platform přes mobily po kreditní karty a jiné digitální věci, nás okrádají o různé schopnosti. Vysaďte dneska někoho mladýho bez mobilu uprostřed lesa a nechte ho tam, ať si najde cestu domů. Nebude mít tušení, čeho se chytit. Starší generace věděli spoustu věcí, protože třeba četli knížky. Od začátku až do konce. Dneska nikdo nic neví, protože už ve škole je prej učí, že to není potřeba, že si to můžou najít na internetu, až bude potřeba. Což ale znamená, že bez internetu spousta lidí neví o ničem nic. Jejich vědomosti se skládají převážně z věcí, které média opakují den co den. Čemuž se samozřejmě nedá opravdu říkat vědomosti, protože téměř nic z toho není pravda. Celý pohled na svět pohodlných lidí je umělej, nadiktovaný někým jiným. A je to pohled na svět, který prospívá ne tomu člověku, ale těm, co mu ten pohled nadiktovali. A to diktování se děje prostřednictvím všech těch moderních věcí, které všichni používají, ani pořádně neví proč. A život bez nich už si nedokážou představit. Závislost na všech těch pohodlných věcech vás nejen otupuje, ale taky vás vystavuje neustálým vlivům a machinacím tohoto systému. Reklamy, cenzura, nasměrovávání ke schváleným a pryč od neschválených zdrojů to všechno se vás snaží řídit směrem, který pro vás není prospěšný. Proto by každý, kdo chce proti tomu systému bojovat, měl začít tak, že se vyhne tomu, aby byl ovlivňovaný a závislej na nástrojích toho systému a že ho nebude jejich používáním podporovat. Osobní zodpovědnost je koncept, který už dneska moc lidí nechápe. Většina lidí jsou bioroboti, kteří dělají, co se jim říká a odpovědnost nechávají na těch, co jim dávají instrukce. Obvykle to končí průšvěhem a nechápavým, ale já jsem dělal, co mi řekli. Tihle lidi vůbec nechápou hodnotu svých vlastních rozhodnutí, což je dost tragický prakticky se zdávají svobodný vůle, čímž tak nějak vyhazují z okna celý smysl svýho života. Svobodná vůle je základní princip, kolem kterého se točí prakticky všechno ve vesmíru a s tím úzce souvisí i osobní zodpovědnost. Takže nikak zvlášť nezáleží na tom, jaký dopad budou mít moje skutky na celou společnost. Nevadí, že když to udělám jenom já a ostatní ne, tak se nic nezmění. Hodnota celé naší existence je v tom, co uděláme nebo neuděláme my sami, ne v tom, jestli se k tomu přidají ostatní. Za ostatní neneseme odpovědnost, ale za sebe jo. A samozřejmě, když s tou změnou nikdo nezačne, tak nikdy žádná nebude. Takže bych všem doporučil, aby se neohlížili na to, jak velký dopad mají na společnost okolo sebe. Ale na to, jaké je charakter nebo kvalita jejich vlivu a dopadu. Svobodná vůle zásadní a proto taky musíme přijmout, že je-li svobodná vůle většiny jiná než naše, zřejmě bude po jejich. Když si lidi odhlasují nějakou pitomost, za kterou budou platit, tak asi hold potřebují tu lekci, protože jinak to nepochopí. To ale neznamená, že se z vlastní vůle musím přidat k ním, když vím, že to dělají blbě. Nebo by všem mělo být jasný, že nedělat ve stávající situaci nic se nedá považovat za nějakou neutralitu. Jestli vidíte, co se děje, kam to spěje a jaký to bude mít následky, tak svou nečinností k tomu dáváte souhlas. A za tu nečinnost nesete zodpovědnost úplně stejně jako za nějakou činnost. Ten kdo se nepostaví šířícímu se zlu, stává se sám součástí zla. Pokud tedy spekulujete nad tím, co v současné situaci můžete udělat, soustřeďte se víc na povahu vlastních skutků než na jejich dopad. Každý vaše rozhodnutí, každý skutek má význam. Nemusíte dosáhnout žádných zázraků, jen konejte tím správným směrem. To stačí. Svobodnou volbu máte ve všem, co děláte, ať jsou to nejmenší věci. Vedou ty malé věci k dobru, nebo jsou nenápadným přitakáním zlu. Jste dobrým vzorem svýmu okolí, nebo jen splýváte s pozadím. A další věc je nenechat se mentálně a emocionálně stáhnout na frekvenci těch, co míří do záhoby. Tahle doba je stresová a myslícím lidem přináší nekonečný zdroje frustrace, zoufalství v steku nebo i strachu. Tomu se snažte zabránit. Valí se na nás každý den obrovský množství informací, z nichž většina není zrovna příjemná. A asi se to hned tak nezmění. Je dobrý vystupovat věci, které vás spolehlivě hážou do lepší nálady. Těch se držte a vracejte se k ním kdykoliv, kdy už toho všeho máte až nad hlavu. Všichni asi chceme být informovaní o tom, co se děje, ale v současné době znamená vstřebávat velké množství depresivních a děsivých informací. Někdo je odolnější, někdo to lehce setře se sarkazmem a cynismem, ale někdo takovou náturu nemá, je dobrý si hledat zdroje informací, které mají nějaký pozitivní nádech. Není to lehký, protože ono není lehký něco takového dneska psát, ale pár věcí se najde. Případně se můžete vracet k osvědčeným knížkám, který na vás mají pozitivní vliv. Dělejte věci, které vás nějak naplňují, a když máte všeho dost, tak si dejte na pár dní odpšítý hrůzy pauzu. Ona to taková tragédie nebude, když pár dní nebudete sledovat zprávy. Nemá cenu sledovat úplně všechno a zuřivě se snažit probouzet lidi kolem sebe, když vás to ničí. Jestli jste z toho na prášky a lidi se stejně neprobouzí, tak to je špatně. Chce to nějakou rovnováhu. Pokud je negativní vliv zombíku na vás silnější než váš pozitivní vliv na ně, tak to chce změnit strategii. Hledejte humor, kde se dá. Než si zoufat nad vážností situace, lepší se smát absurditě situace. Všechno to čím dál tím víc vypadá jako test na nějaké vyšší úrovni. Test vašeho lidství, jak se zachováte, jestli vás to zlomí, jestli se podáte, jestli vás vše tak vyděsí, že se raději podřídíte. Počínání vlád hlavně v natosféře, už totiž nedává žádný smysl a těžko se vůbec může brát vážně. Bude zajímavý sledovat, jak ten test dopadne. Informace jsou všem k dispozici a lidi budou brzo sklízet, jak zaseli. Dělejte, co vám připadá správný, nenechejte se stáhnout k zemi, odrážejte útoky humorem a netrapte se tím, co dělá stádo okolo. Nezapomeňte, že zodpovídáte za sebe, ne za ně. Dlouhým příspěvkem jsme dnes začali, dlouhým příspěvkem dnes skončíme. A u obou si myslím, že stojí za zamyšlení. A jsme pomalu na konci dnešního monitoru. Kdybychom byli u kolotočů, tak bych hlásil, dnešní prodloužená jízda končí. Ale protože u kolotočů nejsme, tak se s vámi, vážení přátelé, za chvíli rozloučím a poté budete mít možnost si poslechnout závěrečnou osmou část cyklu o politickém islámu. A k tomu přidám malý bonus, totiž jednu kapitolu z další knihy doktora Billa Warnera, která nese název o ženách. Teď už se od mikrofonu monitoru studia Kali Svobodného rádia do pondělí loučí, ovšem dáli bucha cenzor, Ivan Votava. Nashledanou.